Zdravím vás. Chtěl bych vám představit náš projekt Farmaport. Je to pracovní inzertní portál zaměřený na oblast farmacie. Od svého spuštění oslovuje každý měsíc v průměru přes 3000 uchazečů z České republiky a Slovensku. A zároveň neustále rozšiřujeme nabídku pracovních pozic napříč všemi obory farmacie. Jednou z klíčových výhod našeho portálu je poskytování analytických dat, na základě kterých můžeme optimalizovat inzerát, ať už zvýšit jeho atraktivitu, upravit jeho obsah, či zesílit reklamu. Při propagaci našich inzerátů využíváme veškeré moderní digitální kanály, ať už je to Facebook, Instagram, LinkedIn či Google. No a jaký je obsah našich inzertních balíčků, to vám řekne můj kolega. Náš základní balíček Basic zahrnuje zveřejnění vašeho inzerátu na našem webu farmaport.cz po dobu 30 dní. Zároveň je zařazen do pravidelného měsíčního newsletteru, který odebírá více jak 1000 uživatelů. Tento balíček však nezahrnuje placenou propagaci na sociálních sítích, která je však pro zviditelnění vašeho inzerátu naprosto klíčová. Náš nejoblíbenější balíček Standard, kromě zveřejnění na webu a zařazení do pravidelného newsletteru, již obsahuje placenou reklamu na Facebooku a Instagramu. Tím zvýšíme dosah vašeho inzerátu a doručíme ho více lidem ve vaší cílové skupině. Zároveň je váš inzerát zveřejněn na hlavní stránce našeho portálu, čím se opět zvýší jeho viditelnost. Náš nejlepší balíček Premium obsahuje ještě intenzivnější reklamu na sociálních sítích a dalších platformách. Zároveň je jeho platnost prodloužena až do doby, kdy vám dodáme vhodného kandidáta. Balíček Premium je určen pro ty, kteří chtějí maximalizovat dosah a získat co nejvíce vhodných kandidátů.